Co se týče munice, minimální počty tam byly řešeny, ale je to na vás, kolik toho budete mít. Na každé té stage zvlášť jsou uvedeny základní specifikace, kde bude řečeno co a jak, abyste byli v obraze, o co tady půjde. Celá legenda se váže k jednotlivým stagím, takže je to stručně jednoduše, zvlášť je to všude uvedený. Nebudu vám říkat, kde ty stage jsou. Jo? Jednička, závěrečné přezkoušení. Účastníte se závěrečného přezkoušení, než se stanete členem SF. Váš první úkol, najít a eliminovat místního drogového dealera ve FL. Ukrytu toho drogového bose. Ukryt je střežen těžce ozbrojenými členy kartelu. Papírové IPFC terče. Po vyřešení terču vstoupíš do místnosti a řešíš situaci v místnosti. V místnosti stůl, na něm fotografie. Jednu vybereš, otočíš, zapamatuješ si. Vyběhneš zpátky na tohle místo, odsud krátkou zbraní vyřešíš poprv, dopadnutí. Jestli
jestliže jsi připraven, řekni ready a čekej na signál timeru. Ready. Jste našli fotku dealera, ale chytli vás a kartel vás vyslýchá. Když mít na hlavě kutu, budeš mít pouta. Budeš odvedený k výslechu. U výslechu, ať se bude dít cokoliv, pro tebe signál timeru je pro tebe signálem k tomu, aby si samostatně sundal kuklu z hlavy a řešil situaci. Terče jsou popry. Co jsi tam dělal v té místnosti? Řekni to! Nebyl jsem to! Ty jsi tam nebyl? Nebyl jsem tam! Já tam chtěl zabít šéfa! No? Nebudeš mluvit? Já jsem jenom zdravotník! Zdravotník, no proč máš pušku? Co jsi tam dělal? Vicky, mluv! Vyměně seš, Vicky! Vykládej, co? Neumíš mluvit? Neumíš mluvit? Co jsi tam dělal? Co jsi tam dělal? Nemluvíš? Nebo mi nerozumíš? Pane Bon! Pojď! Stávaj! Posaď mi ho tady, u stolu. Sedni! Tak ty jsi chtěl střelit šéfa, kamaráde? Víš mi ho posaď? Topni! Sedni! Tak co jsi tam dělal? Co jsi tam dělal? Co jsi tam dělal? Co jsi říkal? Já jsem myslel, že to jsou čalé, co lidi. Podařilo se vám uniknout a rozpoznali jste podle fotky mezi místními obyvateli dealera. Pronásledujete ho. Jestliže jsi připraven, čekej na signál timeru. Eliminaci dealera se chce kartel pomstít a pronásleduje vás. Z palety střílíš 3 IPSC terče.
Postupuješ dále, kde nejsi limitován způsobem řešení situace. Všechno si rozuměl, všechno znáš. Čekej na signál. Bráníte se na výhodné pozici a čekáte na spojku. Hit! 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 Spojka vás vyzvedla a přesouváte se k únikovému vozidlu ulicemi kartelu. Přijíždíš z hlavní cesty a za jízdy řešíš dlouhou zbraní IPSC terče rozmístěné ve svahu. Vaše únikové vozidlo bylo přepadeno, braňte se a unikněte. Bezprostřední hrozba vpravo, tu vyřešíš. Vystupuješ ven, kryješ se za autem a řešíš další kontakt ze zhora. Připrav se, čekej na signál. Thank you.
Pětka, Koubek. Schůzka se spojkou. Máme tady spojku. Představí se nám spojka naše. To jsi ty? Tady budete mě. Jedna informace pro vás. Pochopíte, proč spojka je velice důležitá. U spojky budou možná ze začátku důležité uchopové zóny. Uchopová zóna, prosím vás. Bude mít vestu, jo, abyste nebyli... Bude mít vestu, takže to bude v pořádku, jo? Nadšení a budou to všude dál propagovat, tady tu nadšenost. Neslyším nic. No na to jsem čekal! No to to trvalo jako, to si o to musím říct nebo co, jako ne? Face up, everybody down, we gonna bump up, rock up. Know your enemy, beat your enemy down. Stand up, face up, everybody down, rock. Stand up, face up, everybody down, we gonna bump up, rock up. Know your enemy, beat your enemy down. Stand up, face up, everybody down, rock up. Beat your enemy down. Teď to vezmu borci a za týden je to láčka. Your enemy down, stand up, face up, everybody down, rock up.